Od počátku letošního roku vstoupil v platnost nový zákon o pozemních komunikacích, který přinesl celou řadu podstatných změn týkajících se všech účastníků silničního provozu. Kromě povinnosti mít v době platnosti zimního času rozsvícena potkávací světla po celý den, či povinnosti používat pro děti do 12 let a u osob s výškou menší než 150 cm až do věku 18 let autosedačky nebo speciální sedáky, přináší nový zákon také ustanovení, díky němuž získávají chodci na přechodech větší přednost než v minulosti. Toto ustanovení však bývá někdy mylně interpretováno jako absolutní přednost chodců na přechodech. Chodci musí dbát na to, aby na přechod a vůbec do vozovky vstupovali tak, aby svým způsobem neohrozili samotné řidiče. To je, když přijíždí řidič bezprostředně k přechodu, na tento chodec vstupovat nesmí. K řadě důležitých změn dochází od 1. ledna také při nahlašování dopravních nehod. Řidič je nyní povinen nahlásit každou dopravní nehodu, při níž vznikne škoda takzvané třetí osobě. Vysvětlil bych to tak, že třeba někdo si půjčí od někoho vozidlo a toto nabourá, tam vznikne škoda a to je právě ta třetí osoba. Novinkou je naopak povinnost volat policisty k nehodě jen při způsobené škodě nad 20 000 korun, pokud samozřejmě nedošlo ke zranění účastníků a ne jako dříve již při výši škody nad 1 000 korun.